Dobrý den. To, co vidíte tady, je QR kód. Když ho naskenujete do vaší mobilní aplikace, podpoříte práci celého týmu DVTV. Třeba koupí ročního členství v DVTV Extra. V tom případě nám nezapomeňte do poznámky uvést kontakt na vás, ideálně mailový. Ať si vás najdeme a poděkujeme. Tak děkujeme. Zabíjím rychle. Cena 13 minut. Po dokumentu Víta Klusáka o vinících dopravních nehod je to kniha, ve které její autorka se zabijáky, jak viníkům říká, rozmlouvá. A nejen s nimi, taky s jejich rodinnými příslušníky, samotnými oběťmi nehod nebo se záchranářkou. Jak se vězni se svou vinou vyrovnávají a jak na ně nahlíží ti, již se tragédie týkají. Novinářka a spisovatelka Marcela Pecháčková přijala pozvání DVTV. Dobrý den. Dobrý den, Danielo. O vězni Martinovi vím jen jednu větu. Způsobil nehodu, při které zranil mladíka tak, že zůstal v komatu. Nevím, jak tady říkají prostoru mezi bloky. Vede mě tudy elegantní dáma v lodičkách na podpatku. Je vlídná, domlouváme se na 2 hodinách s Martinem o samotě, když se k nám připojí hezký mladý muž, Martin. Všimnu si hned šedého trička, má vyžehlené puky na dlouhých rukávech, čisté boty i celkem šik kalhoty. Kdo tohle čeká v kriminálu? To je začátek jednoho z příběhů, který jste zpracovala. Vězeň Martin si odpykává 15-letý trest. Jak to? To jsem byla v šoku. Já jsem to nečekala, že může takový případ existovat. To byl první, s kterým jsem dělala rozhovor v kriminálu ve vězení. Tak mu říkám, za co tady jste, na jak dlouho? On řekl 15 let. To je jenom vražda, že jo? Za vraždu se dává 15 let, nebo i za pokus o vraždu. To jsem se dozvěděla až potom. A to je asi nejtajemnější celý příběh z celé ty knížky a nejsmutnější taky. On prostě narazil autem v noci, pili všichni okolo, do kluka a zranil ho tak, že zůstal v komatu. To se stalo před 6 lety. A on, pan soudce to definoval jako pokus o vraždu a on to tak necítí, ten Martin, že to prostě je fakt nehoda. Stejně jako ty ostatní, to nechtěl udělat rozhodně. Tak je to taky strašně smutný, on se snaží, takový, to zřejmě úplně jako člověk, který měl samý jedničky a maminku zbožňuje tu rodinu a tak najednou je v tom nejhorším oddělení, že pro vrahy. Zaujaly mě zmíněné puky na triku, navíc si Martin z vězení dodělal bakaláře, vy už jste to naznačila, úplně tuctový vězení to není. Ale je. Je to prostě vězení. Tam musíte jít přes nějaký katr, jak tomu říkají, mříže. Chovají se k sobě ty lidi jinak. Je tam takový strach, visí ve vzduchu. To je prostě vězení, to je ta trest. To není žádná Havaj. Ale ten kluk dělá v knihovně, takže je blízko intelektu trochu má. Pracuje tam s nějakým právníkem. A oni mají právo telefonovat. Je to složitý a přece každý den můžou telefonovat. Martin pochází z rodiny pedagogů. Jak ta se tedy s tou tragédií vyrovnává? Maminka jeho je nesmírně obětavá paní, která za svého syna bojuje ve dne v noci, už 6 let. A taky ona nevěří tomu, že on někoho úmyslně zabil. A tatínkem jsem nemluvila, ale paní jsem chtěla, poprosila sebe, taky neudělala se mnou rozhovor, jak se jí dotklo tato věc. A ona neměla dobrou zkušenost s novinářem, a takže to odmítla. Ale Martin byl vstřícný, píše mi dopisy do dneška. Co zhruba v těch dopisech je, jak se vyrovnává on? No, on to má hrozně těžký s tím vyrovnáváním. Vyrovnaný není, on chce přežít. On chce přežít a snaží se ten čas naplnit nějakým smysluplným činěním. Takže když vydal nějakou takový časopis vězeňský, který přispívají vězňové, a sám píše taky nějakou knihu a pokouší se založit nadaci na pomoc lidem, kteří byli postiženi jako on. Ona je otázka, jestli se s tím vůbec vyrovnat dá. Člověk asi možná po čase si třeba i odpustí, ale nezapomene. Nezapomene. A s tím pocitem viny je to strašně složitý. A tam je hrozně takový, na to jsem narazila, tam je zajímavý aspekt. Jsou psychiatři, kteří tvrdí, že pocit viny je k ničemu. Že to v podstatě jenom demonstrace toho, co společnost chce. Projevit lítost, případně nahradit škody za to, že něco proved. Ale jako člověku samotnému to moc nepovede. Ale jako v českých věznicích, některých jenom, teď probíhá takové studie, spíš řekla, že některý lidi jsou bez citu, necítí vinu. A oni tu vinu do nich pumpujou, aby si pak mohli to uvědomit, aby to uměli jako prožít, jak ta společnost to chce. Rozumíte, co myslím? No, nikdy na tebe nezapomenu, má oběti. To znamená, že tohle není společný pocit většiny viníků dopravních nehod? Je to tak. Takže stejně to nějakým způsobem do toho svědomí samozřejmě prokvete, i když třeba ten člověk... Ono se to nedotkne, jako svědomí není bolavý, když je to cynik. To si asi nedovedu úplně... Já taky ne, protože jsme normální, že? Ale ty cynici, co já teda vím a co jsem i potkala, jednoho z nich jsem potkala v tom vězení, tak ty si to nepřipouštějí.